Strana 18, cvičení 2, před kterým je další žlutý rámeček, o čem pak je. je odčítání, o odčítání jednociferných čísel, ale pozor, nebude to tak jednoduché. Je tady použit ten rozklad, při kterém nepřecházíme jenom desítku, ale přecházíme stovku. Pojďme se podívat na video tam to bude určitě podrobněji vysvětleno. Tak, čím začneme? Číselná osa a příklad 102 minus 1, jednoduché 2 minus 1 rovná se 1, takže 102 minus 1 na číselné ose se pohybujeme doleva, ubíráme na 101. 102 minus 1 rovná se 101. Další příklad. A tady se dostáváme na celou stovku, protože 102 minus 2. 2 minus 2 rovná se 0, čili na celé stovce 102 minus 1 minus 2 rovná se 100. Tak a teďka přijde už ten rozklad a už je to tady. Takže 102 minus 3. Nevejdu se těmi třemi do té desítky. Takže to musím rozdělit k celé desítce, čili tady v tom případě stovce a přes 3 rozdělíme, minus 3 rozdělíme na minus 2, minus 1, postupně odečteme 102, minus 2 jsme na stovce, minus 1, musíme si ovědomit, že jsme té předcházející stovce, rovná se 99, takže 102 minus 3 rovná se 99. No a ukážeme si to asi na příkladech z jiných vyšších desítek. 803 minus 2, jednoduché 3 minus 2 rovná se 1, takže 803 minus 1 minus 2 rovná se 801. Další příklad, 803 minus 3, zase to hledává 0, čili jsme na nějakém celém čísle, desítka nebo stovka, 803 minus 3 rovná se 800. Jasně, viditelné. A teď to asi použijeme v nějakém příkladu. V jakém příkladu? 803 minus 4. Takže najdeme si 803 a jak to rozložíme? Minus 4 na minus 3 a potom minus 1. Takže minus 4, minus 3, jsme na 800 minus 1 na té předcházející stovce 799. Na to nezapomínejte, že jsme rozbořili stovku a jsme v té předcházející stovce. Tak, no a nebylo by špatné, kdybychom si to všechno ukázali na penězích. 800, 3, 800, 800, 3 koruny, 3 jednotky. Tak a teďka jak ubereme ty 4, když tady máme jenom 3 to je vlastně ten rozklad. My si musíme nejdříve něco rozměnit. No, takže tu jednu stovku, tady mám, můžu vzít jenom ty tři. No, jak vemu tu jednu? Z čeho? Roztrhnu 100 korunu? Roztrhnu. Ne, rozměním. To rozměním na 10 10 korun a jednu tu 10 korunu ještě rozměním na 10 korun a teď si tu jednu korunu vezmu. Co mě zbylo? 700 99. Tak tady je ten rozklad ještě lépe patrný. No a tady je závěrečný přehled. No a to, co jsme si ukázali, by bylo dobré, kdybychom si ukázali přímo ve cvičení dvě zadání. Vypočítejte. No tak jdeme počítat. 906 minus 5. 6 minus 5. 1, takže 901. 906 minus 6. Dostali jsme se na celou stovku. Rovná se 900. No a 906 minus 7. Takže já to musím rozložit na minus 6. To v tom předcházejícím příkladu bylo 900 a 6, nebo 7 rozložím na minus 6, minus 1. Takže jsem v té předcházející stovce 899. Tady to ještě v Bčku zkusíme s tím rozkladem a já ho budu psát tady nad. 708 minus 9. Tak jak se dostanu na 700 minus 8, minus 9 rozložím na minus 8 minus 1. Tak teď, abych si uvědomil, že jsem v té předcházející stovce. 690 minus 1, to bylo 9. Tak, 304 minus 8 minus 4 jsem na 300, 8 rozdělím, minus 8 rozdělím na minus 4, minus 4, takže teďka předcházející stovka 296. Tady úplně není jednoduché si představit tu předcházející stovku, kde jsem. Tak, musím to ale pěkně odečíst. 501 minus 3, takže minus 1 minus, jak to rozdělím? Uh -huh, minus 2, takže 501 minus 1, 500, minus 2, 490, no, minus 2, 8. Tak ve třetím sloupečku, to zkusíme z paměti, jo? Já budu trošku napovídat. 602 minus 7, tak, minus kolik jste na 600, rozdělíme, hm? Hmm? A pěkně odečteme. Takže 595. Mm -hmm. 805 minus 9. Takže zase rozdělíme do 800 minus. Mm -hmm. Teď to rozdělíme tu devítku. A odečteme. 796. 403 minus 5 do 400, po 400, 398. A ještě si můžeme nakonec ukázat jeden příklad, nebo jeden způsob. Pamatujete, 17 minus 8, no, rovná se 9, že jo? A my to můžeme použít. 17 minus 8 bylo 9, takže tohle bude 207 minus 8, 100. 99. 901 minus 6. Takže který příklad ze druhé nebo ze první třídy použijeme? 11 minus 6 rovná se 5, takže 901 minus 6 rovná se 895. No, 702 minus 4. Co mě napadá za příklad? 12 minus 4 a to se rovná takže 702 minus 4 rovná se 698. Ukázali jsme si několik možností, ještě to rychle zkontrolujeme. Chyba se vždycky může objevit, i když se snažíme. No, tak tohle je trošku náročnější to odčítání přes celou stovku. No, když to nejde hned, no, tak si najdete ještě nějaké příklady a určitě to zvládnete. Držím vám palce.